jsme věděli, že vaším kvalitní, vaši, pardon, kvalitní tým, takže mají dobrou obranu, dobře brání, takže špatně se tam dostávalo, bylo to těžké. Oni jsou vepředu hodně rychlí, hrajou na breaky a jsou hodně technický, takže ty šance si prostě vypracují každý zápas. My jsme teďka rádi, že jsme trošku odskočili, ale je to jenom na nás a máme to ve svých rukou teďka. Tak pocit je to krásný, já jsem se na to hrozně těšil, až dám gola před domácíma divákama. A bohužel pro Vlašim jsem ho dal prostě proti týmu, kterým jsem působil 2,5 roku. No. Ale radost to na gol nemění a prostě jsme vyhráli, to je důležité. Snažil jsem se to trefit, jenom trefit bránu, no. Tam napřed ní stál obránce, který to minule nemohl na to dosáhnout, takže tam zapadlo naštěstí. S Opovou jsem měl takovou asistenci levičku z rohu, takže ten gol myslím si, že mi hodně pomohl do dalších zápasů, abych si víc věřil